To je tak, když stavíte dům a nechcete zůstat jen u něčeho obyčejného. Konstrukce je patentovým výrobkem, která má velmi dobré izolační vlastnosti, jak teplotní, tak i hlukové. Dům z roku 2024, dispozičně řešen jako 4+KK, i přízemí máte obývací pokoj s kuchyní a jídelním koutem, koupelnu s vanou i sprchovým koutem a ložnici. Vystužení protihlukovou a protipožární deskou máte před, tak i za nosným rámem. Topení podlahové, karbonové, uhlíkové rohože pod plovoucí podlahou s nízkou spotřebou a vysokou účinností. Jinak, zatopit si můžete i v krbových kamnech. K tomu trojskla a tak se nedá očekávat nic jiného, než že hodnota bude velmi úsporná. Z praktických místností je tu ta technická, zádveří a spižírna se skladem. No a to pak máte takzvaně život na jednom patře. Celková plocha pozemku 1050 metrů čtverečních. Horní patře dvě ložnice, koupelna se sprchovým koutem, samostatná toaleta a šatna. Tohle patro může být samostatnou jednotkou s terasou. Doslova přidanou hodnotou k domu jsou tyhle dvě hospodářské místnosti. Jedné z nich bylo počítáno se saunou. Na střeše těchto budov máte slunné místo, kam můžete umístit bazén. Ať už nemusíte nic řešit a jen si pohodlně vyhodíte nohy na sedačku a vychutnáte si svůj popcorn, ohledně movitého vybavení, co tu chcete nechat, se pobavíme na prohlídce.